Tak jsme v Benicích, kde autor představuje své novinky na rok 2020. Je tady spousta krosů, horských kol, ale taky nový grevly, staré silničky a spousta nových dámských kol. A začneme jednou smutnou, ale tak trochu očekávanou zprávou. Přátelé, autor zrušil svý fuly úplně a bez náhrady. A tahle zpráva se týká nejenom trailových enduro a DH modelů, které byly kdysi ještě v nabídce pod vlastní značkou A-Gang, ale týká se také dvojice celoodpružených relativně nových A-Rayů, známých z posledních dvou let. Poptávka dnes u autorů míří prostě jinam. A autor se tak rozhodl stáhnout fuly ze své aktuální nabídky a věnovat se intenzivněji jiným kategoriím. Jako jsou například gravelbajky. Ty dnes zažívají boom nejenom u značky Autor. Populární ocelová řada Ronin dostává nováčka s označením XC, který je postavený na širokých 27 pláštích v šíři 48 mm a kompletní gravel sadě Shimano GRX s jednopřevodníkem vepředu a 11 kazetou vzadu. Rám svařený z ocelových Reynolds trubek je doplněný hliníkovou přední vidlicí a vychází z odlehčeného top modelu Ronin SL. Mezi hliníkovými grevly pak najdete hned 4 specifikace. Na jejich vrcholu stojí XR6 obutá nově do plášťů Penracer Gravel King a kompletního GRX, namixovaného z komponentů jak nižší 600, tak vyšší 800 řady. Celkem tak letos autor nabídne 7 čtyřkoletů s tím, že 8. modelem je karbonový hybrid Avion, který má zastávat jakýsi most mezi grevly a bajky. Že nejde o typický gravel, je jasné na první pohled, díky jeho rovným řídítkům a rámu převzatému od krosu. U klasických karbonových silniček pokračují stávající rámy Charisma. Autor se prozatím rozhodl pozdržet nákladní vývoj a certifikaci nové diskové silničky, o které se mluvilo před časem. Co se týká horských kol, tak tady má autor celkem jasno. Konsoliduje svou nabídku směrem k 29 modelům. 27 sice zůstávají v nabídce, pouze však jako alternativa v nižších kategoriích a také v rámci dámského programu ASL. Zejména o vyšších modelů pak posilují jednopřevodníková osazení a za zmínku pak stojí i masivní přechod od SRAMu směrem k Shimanu a jeho novým 12 sadám SLX a XT. Autor se konečně po letech rozhodl také k zásadnější změně designu svých prémiových hliníkových modelů. Nově zde dostanete jednobarevné hliníkové námy s velkými logy Autor v novém hávu a poměrně zajímavých barevných kombinacích. Wow! Na něco podobného jsme čekali už minimálně 10 let. Oproti tomu základní cenově dostupné modely, převážně 27, zůstávají věrné své rozvernější a výrazně na barvy a geometrické tvary bohatší grafické výzdobě. Ostatně posuďte sami. Je víc než evidentní, že i tohle se může někomu líbit. Široký dětský sortiment Autoru je v poslední době také velice populární. Logicky se tak i sem promítnul moderně pojatý design převzatý z dospěláckých kol s jednobarevným provedením a jednoplackovými převody. Zapracovalo se ale také na kolech pro ty nejmenší. Rámy dostaly nový nižší nástup a přibyly nové barevné designy sázející na smysl pro detail i barvičky. Najdete tu mimochodem stále i populární malé fatbajky King Kong. Ty jsou sice o něco těžší než sportovněji pojaté modely, ale nabídnou o to více zábavy a třeba i nějakého toho adrenalinu pro nejmenší. Novinky mezi elektrobajky mají jeden společný jmenovatel. Plně integrované baterie. Autor přitom stále zůstává u spolupráce se dvěma hlavními dodavateli pohonů, a to Shimanem a Bafangem. V prvním případě sází na prémiové pohony Steps a nové rámy s integrovanými 500 bateriemi, v druhém případě pak nabízí dostupnější provedení e-bikeů s klasickými bateriemi a středovými pohony MaxDrive, které přinášejí zajímavou kombinaci výkonů za přijatelné ceny. V sortimentu pak nechybí ani tradiční krosy, nové městské bajky Voyage nebo stále populární skládačky Simplex. Prostě taková Autor klasika. Kdybych ale já měl vypíchnout jedno kolo z expozice, tak by to byl asi tenhle hliníkový egoist. V jednoduchosti je prostě krása.